Září máme v plném proudu, příroda nám dopřává krásné teplé počasí, které nás tak trochu nechává užívat ještě letní pohodu a vybízí nás k výletům a cestování. Mnoho z nás má pravděpodobně zkušenost se stopováním, tedy s formou dopravy, která není náročná finančně, ale může být náročná časově. A právě tímto způsobem cestuje po světě Slávek Král, který má na svém kontě už 2 cesty kolem světa. O svých zkušenostech pravidelně přednáší, vystupuje na festivalech a v neposlední řadě je také autorem 2 knih o cestování. Přes všechny katastrofické zprávy, které z nejrůznějších médií pravidelně slýcháme, nám cestovatel a životní optimista Slávek Král dokazuje, že náš svět je stále ještě v pořádku a že ho i dnes obývá spousta dobrých lidí, kteří vám nejen v nouzi rádi pomohou. Netrvalo to dlouho a kupoval jsem letenku do Nairobi. V Nairobi jsem pobyl jenom pár dní aklimatizace a vyrazil jsem hnedka do přírody. A během chvilku jsem potkával první Masaje. Rozhodl jsem si, že budu spát v masajské vesnici. Vyloženě na stopu jsem řekl, zastav mi tady, já jdu do té masajské vesnici. Pán mi to rozmlouval, že přece jim nerozumím, já neumím svahelsky, oni neumí anglicky. Naučil jsem se jediný slovíčko a to je lála, což znamená spát. Došel jsem do masajské vesnice, řekl jsem jim česky, že já lála tady. Oni řekli OK a tam jsem vlastně s nima strávil pár dní, což bylo naprosto jako úžasný pro mě. Mile mě překvapilo třeba Malawi, což je poměrně chudej stát, ale extrémně jako příjemný lidé. Hnedka mě zvali k sobě domů vždycky, i když nic neměli. A nejvíc mě na té cestě, což už bylo po cestě zpátky, jakoby do toho Nairobi zase, tak mě překvapila Botswana. Já měl možná fakt štěstí na lidi, možná to bylo tím, že Botswana je fakt úžasná, ale hnedka první den jsem si stopnul nějakou paní političku, a další den jsem si stopnul lidi, co jeli na svatbu, vzali mě na svatbu a říkali, no a nevadí ti, že ta svatba je na 5 dní? Vůbec mi to nevadí, takže 5 dní na svatbě. Já jsem měl několik výzev, jedna z nich byla dostaň se na svatbu, tak tu jsem měl splněnou. Další byla stopni si letadlo, tak jsem si řekl, tak teď nebo nikdy. Odjel jsem do Maunu a 4 hodiny jsem chodil po letišti a všem jsem vyprávěl, že si musím stopnout letadlo. Až se mi to opravdu podařilo, dostal jsem se k paní, která mi to mohla zařídit. Čekal jsem 4 dny, ale pak mě fakt šoupla do letadla, letěli jsme a já jsem nevěděl kam, protože prostě jsem dostal letenku zdarma, to se neodmítá. Letěli jsme někam do džungle, pamatuju si první den, když jsem chtěl spát venku, tak říkám, a můžu tady spát venku? No můžeš. Říkám, a chodí se mluvy? A oni, no ani ne. A říkám, jak ani ne? Oni, no jenom tak 2x, 3x do týdne. A vy mě chcete nechat spát pod čirákem? A oni, no můžeš. A tak jsem nakonec radši spal v autě teda. Tam to bylo skvělý, že každý den jsem si stopnul někoho jiného. Jednou jsem si stopnul auto s odpadkama a to se mnou otočilo a jelo mi ukázat slony. Jednou jsem si stopnul nějaký entomology, který mě vzali vlastně doprostřed té buše a jeli jsme natáčet prostě krokodýly. Jednou jsem si stopnul místňáky, jednou turisty. A vlastně jsem ten národní park viděl jako z mnoha různých úhlů. No. Než jsem jel do Afriky, tak mi všichni říkali, tam umřeš prostě. A lidi, co byli v Africe, tak říkali, to budeš milovat. Tak jsem si rozhodl, že to zažiju. A potom půl roce jsem si řekl, tak jo, dám si i ten slam. V Nairobi je Kibera, jeden z největších slamů na světě. 1 milion lidí žije bez elektřiny, bez vody, bez ničeho, prostě bez záchodů. A já jsem se rozhodl, že tam strávím svých posledních 5 dní. Nastěhoval jsem se doprostřed prostě tady toho slamu. A ty 4 dny pro mě byly úplně jako neskutečný. My jsme procházeli tou Kiberou, kde lidi za mnou chodili. A děkujeme, že se nás nebojíš, děkujeme prostě, že jsi tady s náma. Jo, a tady to moc lidí nedělá, vzali mě na koncert. A vlastně jsem zažil ty úžasný lidi, kteří žijou jenom na hromadě odpadků, ale srdcem jsou na správném místě.